Zdravíčko, borci a borkyni. Tady hry jsou ze známé hry CZ. Dnes, 12.9.2021, jsme se s Pepeš Paketou rozhodli natočit společné retro na hru Flat Out 2, takže se užijte dnešní produkci. Mám? Nebo Speed Devil? Bullet GT. Dobrá. To je Dodge vzadu. Oj. Magor. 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 Co to čím dolevá? To je snad dráha, kde to auto... 34 sekund. To je snad dráha, kde to auto nerozchvá. Jediná. Ne! Jo! Ne! Ty šílenče! Ty je magor! Ne, jaj. Co to je? 30 sekund. Magor jede bokem. Shit. Jo. Ne. Jak to? Jsi mrtvej? Ne. Ale nedokážu zatáčet doleva. To se na trati, kde se jenom zatáčí doleva, moc nehodí. Ty jsi udělal bor, ne? Finish! Wow! To byl prdel. Teď vezmeme Chili Pepa. Tak tohle je Figure 8. Jele, to magor. Furt bourá, furt. Idiot. Úplný idiot. No a s Chili Peppem máme obyčejný pepper. Co, úplný spoiler? Jo, teď jo. Já už mluvím. Jak to? New Lab Record. Máme to na stejně, takže jestli vyhraje jeden z nás, tak teďka ten kdo vyhraje, kdo z koho? No. On tě porazil na nás skladu. To je snáší maskár. A to byla to sranda. Jo. Já bych si ten maskár hrál na 50 kol. Jo. Bude vrát mu to, kdo si chci. Jo. Bude
a vy se toho dočkáte v příští epizodě. Tak vydáme teda potom ten 50 kouků někdy? Jo. Já spadnu! Vyhrál. Vítězství! Tyjo, co to s tím autem máš? Jdi na srak. Vítězství! Blahu. Jdu si dát to... hudbu víc nahlas. Že? Jsi připraven na porážku? Samozřejmě. Smrát. To je zvuk. Ha. No jak to si na tebe otvíralo hubu? Za pijácký auto. Jak se ti tam vzadu líbí? Ještě pomalinku dohání. Pomalinku. Teď jsem měl 208, asi, v zatáčce. Nevím, jak to funguje, ale jo. Ježišmarja. Chci znovu docílit té velké rychlosti. 210. Ty mě doháníš, ty magore. Teďka se si por. Portu? Jo. 211. Zbijácký auto. Vítězství je moje. Na první trati. Výborně. O kousek, ale hele. Víc než o sekundu. Tady je další karo, jo? Něco zapomnou, ne? Co to je? Ale ne. Co to je za stohlad? Tohle je traťák, který drtivě prohraješ. Jo. Fuck. Já myslím, že ty něco zabavnou, ne? To ne, zase usmečka. Osmička. Nejlepší zábava v Americe. Ne, to jsou přece na skály. Osmička, druhá nejlepší zábava v Americe. Ne, to je chytání rybky, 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 rybky.
Osmička, třetí nejlepší zábava v Americe. Kočské závody? Osmička, čtvrtá nejlepší věc v Americe. Zabíjení Indianů? Osmička, pátá nejlepší věc v Americe. Hlavně tam se žene všechno? Ne. Osmička ale... je prostě nejlepší. Pátá nejlepší věc, co v Americe můžeš dělat. Až půjde samozřejmě na skáru, lovení ryb dynamitem a zabíjení indiánů. A hele, pak to dojíždíme. Tady pana... aha. Já se taky vysekal. Pan Hereci. Můžem říct, vole, svoji smrtí. Poprděla práce, já jsem se vysekal. Fuck! Ježiši. Kolikáté máte? Kolikáté kolo máte, pane? Třetí. Na čtvrté. U projedu cílovou čárou, tak tento závod skončí za minutu. Už tak budu zakoukuj. To ne. Ne, jo. Dobré. Výtečné. Speedball, co to asi je? Blaster XL, ale ne. Dobrá. Ježišmarja. Co je tohle zase? Pěkný výfuky. Co? Pěkný výfuky. Ty jo. Tak tohle je teda lepší než osmička. Osmička je šestá nejlepší, jestli dělat v Americe. Co je tohle za šílenost, jak tady funguje? Pod spojený pínisoj. Pínisoj. Tak se na to podívej. Dva spojený pínisoj vidí. Si dali pusinku, ne? Pínisoj. Blaster XL jezdí pod pínisoj. Jako jede to dobře do auto, co? Ale když jedeš na té nerovnosti, tak vidíš, že ti v podběhách vylejzají kola a na podlaze kufru ti vylejzá diferenciál. Což není úplně vtipný. A tak, z jakého roku ta hra je? 2004, 5? 3. To ne. To ne. Jak to jsme? Ty jsi zahodil závod. Co? Ty jsi zahodil závod. Hej Google. Flat out 2. Flat out 2. No about 2, flat out. Google. Bože můj. Jednou. Pak je dobrý s AIčka, Marišik, tam je třeba, já, nevím, 8 na maximum, no. Teď to málem vyšlo, ne? Ne, předtím to bylo lepší. Teď to vyjde. Ne. Já už
ještě jdu do finishu. Já teď vyhraju. Výborně. A tak nic. Hrůzná hra. Co se tady děje? Aha. School bus. Máme nějakou drsnou barvu. Hnědou. Ještě 4 eventy. To je dlouhý. Ale zábavné. Co je zase tohle? No, máme stejnou barvu. Hnědou. No, ona to je černá. Vyhod! To je lepší než NASCAR, ne? To je lepší než NASCAR, je to NASCAR s autobusama. Rovná tratě, jo, to je osmička, akorát že na křivo. Zpadla to jít. Sorry, děti, dneska dorazíme později. Vezmeme to totiž přes závodní okruh. Ne, myslím, že to je nás nepřežije, ale to nikoho nezajímá. No. Půlka, jo. Tak tři čtvrtiny. 54-49. Tak já nevím kolik, já jsem naboural. Ty, parchante. Ha. Ježiši, ne. Magor. Som prvý ti hovorím. Idiot! Jo! Co si to udělal? Co si to udělal s desátkem autobusu? Zabil jsem 13 dětí jedním nárazem. Ne, já mám pohled dovnitř. Jo? To je dobré. 50-39. 54-39. No. 40 sekundy pomalejší. Jak možná? Závoje školních autobusů jsou závorný. Ale nitro se jaksi nedobí. Mě se rubí, pořád se mě rubí. Taky škrábeš spodky. 32,84. 45,20. Ale ne, to mě růže nešlo. Poslední kolo, no. Trochu zpomalím. Zastav vedle mě. Dáme čestnej závod. Zastav ty šílenče! Sorry. Magore. Dobil jsem si aspoň nitro. Pojď si na můj zadek. Pěkné. Tak. Půjde to jde s ručkou. Tak jdem. Tak jdem.
Ne! Ježíš Maria! Ne! To je šílenec, mě předcouval! Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.